Hledáte nový domov pro svou rodinu? Představujeme vám prostorný rodinný dům 4+1 s celkovou podlahovou plochou 144 m2, který se nachází v klidné obci Radou, jen 4 km od města Štětí. Tento domov nabízí příjemné bydlení uprostřed přírody a je ideální pro ty, kteří hledají místo pro relaxaci i aktivní život. Dům nedávno prošel kompletní rekonstrukcí interiéru, která zahrnovala modernizaci všech obytných prostor. Na 144 m2 naleznete v přízemí vstupní zádveří. Následuje chodba, z které se vlevo vchází do prostorného obývacího pokoje s krbovými kamny. Dále v přízemí naleznete kuchyň s jídelním stolem, kuchyňskou linkou, a dále koupelnu s vanou. Nad obytnou částí domu je nová střecha a jsou zde nová plastová okna s izolačním dvojsklem. V patře jsou dva dětské pokoje, chodba a prostorná ložnice. V patře zbývá dodělat jen koupelnu. Přestože interiér domu je v perfektním stavu, exteriér si vyžaduje další investice, které vám umožní dotvořit si vzhled domu podle vašich představ. Ať už si přejete novou fasádu, zateplení nebo úpravu zahrady, máte nyní jedinečnou příležitost adaptovat exteriér dle vlastních přání a potřeb. Na zahradě stojí ještě stodola, která může sloužit jako dílna nebo sklad. Dům je napojen na obecní vodovod, odpady jsou svedeny do 5-kubíkového septiku, zcela nové rozvody elektřiny 220 a 380. Vytápění je řešeno kotlem na tuhá paliva z technické místnosti. Nezmeškejte tuto jedinečnou příležitost stát se majitelem domu v této lokalitě. Pokud vás nabídka domu zaujala, podívejte se na 3D prohlídku z pohodlí vašeho počítače a pokud usoudíte, že je nabídka určena právě vám, kontaktujte mě. Těším se s vámi na viděnou na prohlídce v Radouni.